Vážení přátelé podcastu Problém prvního hráče, dneska jsme tady ve dvou, ale já tu nejsem s Petrem, jsem tu s Davidem, ahoj. Ahoj. V této skoro by se nebál říct netradiční kompozici vám přineseme takový malý bonus, protože teďka poslední dobou není tolik času a stíháme to natáčení tak tak, tak jsme se rozhodli, že uděláme takový rychlej díl, ale já myslím, že to nevedí. Připravili jsme si povídání o Karaku. Tak co, Davide, těšíš se? Hele jo, těším, těším. Já si myslím, že hlavně bylo těžké tě k tomu dokopat, protože tady ten bonus o Karaku, ten byl speciál, tak domluváme už tak půl roku a po každý vlastně najdeš důvod, proč nemáš čas. A to jsme hezky nahrál, protože pro mě je to takový trošku citlivý téma, takový disclaimer na začátku, všichni to snad jako vědějí, ale já to řeknu, já pracuji v Albi a Karak je vlastně taková, já bych skoro řekl, vlajková loď Alby, a tenhle ten díl bych chtěl pojmout spravedlivě. Chtěl bych se bavit o Karaku ve smyslu toho, pro koho je, určený pro koho taky, možná úplně určený není. Uděláme si takový rychlý exkurs, poredeme si první díl, něco si řekneme o dílu druhém a zmíníme nějaké novinky, co se na vás chystají v rozšíření, který bude brzy na půltech obchodů. Takže ještě jednou disclaimer, pracuji v Albi, ale budu se snažit to udělat tak nějak jako férově. A možná je to důvod, proč tady s náma teďka nesedí Petr, protože ten prohlásil, že ho karak moc nebaví. Takže teďka ho zdravím na dálku a doufám, až to bude poslouchat v nějaké aplikaci nebo cestou někam, tak, tak se aspoň pousměje. Co myslíš, Davide, pousměje se Petr? Hele, já nevím, to je těžký, víš co, no, on se někdy pousměje z něčeho, co nečekáš. A někdy, kdybys třeba si řekl, že by se třeba mohl pousmát, tak se nepousměje a jindy se zase naopak pousměje u něčeho, co bys opravdu jako nečekal. Je to tak, cesty páně pana Petra jsou nevyspytatelné, ale pojďme k tomu Karaku, ať to nezakecáme. Já bych na začátku řekl takový okýnko toho, co pro mě Karak jako znamená, jak jsem se s ním setkal. Pro mě vlastně jako ta hra nabyla na významu, když jsem se dostal do albě, to jsou tři roky zpátky, a tak jsem si vyzkoušel. Předtím jsem ji neznal, ale už jsem ji jako v obchodech zaregistroval a protože jsem věděl, že to je jedna taková, z takových z těch úspěšnějších titulů, tak jsem se jako do něho uh, nohama jako v lítách naučil jsem se ho a vlastně jsem zjistil, že mě to baví, jako ta původní hra. To kouzlo té hry je v tom, že vlastně pojí ten svět dospělejch a dětí a obě dvě tady ty skupiny jsou schopný si to jako užít. Jo? Děti od tří až 4 let už jsou schopný ten karak hrát a samozřejmě na ně je to už jako komplikovanější hra a samozřejmě dospělí, jo? tak to je, zahrou si to dvakrát, třikrát, čtyřikrát, dvacetkrát, záleží na tom, jak moc často to chtějí hrát děti a pak už to jako nebaví, protože ta hra je pořád jako na jeden a ten samý princip, Uh, nutné je si uvědomit, že ta hra vlastně byla dělaná s tím záměrem, aby jako spojovala tady ty dva světy, to znamená, je to vlastně kompromis a to je důležité si uvědomit, když se karak jedničku, uh, když se vám dostane na stůl. Ty jsi hrál karak jedničku, tak do jaký ty kategorie patříš, dítě nebo dospělý? Hele, karak jedna, tak samozřejmě moje srdcovka to rozhodně není, ale pochopil jsem, na co směřovali, protože přesně to byla taková ta náhrada za ty letitý hry, co tady jsou, takový ty vstupní, kdy si dřív s dětma začínal nějakým člověče, monopolama, sáskama, dostihama, což vždycky byly jako hry, které uměly být dost nefér, a u těch monopolů a sázek, kde vlastně to je o tom, že jeden hráč má pak monopol a přejede všechny v ostatní a ten si to třeba užije, ale ostatní už si to třeba tolik užívat nemusí. Ale tady je to přesně o tom, že to mělo být to spojení ty hry na hrdiny, že celá rodina vlastně se může vydat do dungeonu a hrát něco jiného, než jsou tady ty zažitý klasiky a řekl bych, že se přesně tady to podařilo, že se podařilo přinést hru na hrdiny, která je jednoduchá, přístupná a ty rodiny to vzaly. Ty rodiny to vzaly jako tu další hru, kterou doma musí mít a ideálně se všema rozšířeníma a s figurkama a já nevím s čím všem možným, protože já vím, že těch doplňků do karaku je hodně, Samozřejmě všechny jsem je neviděl, ani jsem je neskoumal, neměl jsem k tomu úplně až takový důvod, protože třeba věc, co mě odrazuje u Karaku 1, je ta náhodnost, jistá nevyváženost, kdy to by se může stát, že hned na začátku natrefíš na nějaký super vybavení a vlastně od té chvíle už jsi neporazitelný a víš, že prostě můžeš jít, najít toho bose, zabít ho, vzít si poklad a odejít a že prostě ti nic už nezastaví. Zatímco ostatní můžou prohledávat ten dungeon, setkat se s nějakýma nepřátelmi, na který nebudou stačit, nebo se jim nebude až tak dařit a k tomu vybavení se třeba pořádnýmu ani nedostanou a už jako z té hry si neodnesou tak dobrý zážitek, protože se třeba půl hodinky snažili, hodinku a vlastně to bylo trošku vníveč, protože někdo jiný hned dostal nějakou super věc a už vlastně bylo hrozně těžké mu konkurovat. Ale to se zase nestává až tak často. Jako většinu času tam prostě bloudíte, brouzdáte těma katakombama, porážíte skupinky nepřátel a snažíte se si ten společný čas užít. Zároveň se třeba kolikrát hecujete, ať někdo jde na nějakou silnější podporu a jste třeba nadšený u toho stolu nebo se vsázíte, jestli to dá nebo to nedá. Takže určitě to hra má nějaký svoje kouzlo, ale není to můj šále kávy. No to naprosto chápu. Já bych tomu jenom poznamenal jednu důležitou věc, je, že je fakt nutný se na to dívat tou optikou toho hraní dospělého a dítěte, kdy ten dospělej je vlastně rád, že dítě s ním hraje nějakou deskovku, i poměrně malý. Už jsem to hrál se svojí tří a půl letou dcerou a už to dá, jako sice se trošku steká, když nepadnou kostky, ale to je přirozený u, mlad u mladších hráčů, ale ten narrativ je takový, že ta první hra je vysloveně udělaná tak, že ty hráči spolu uh, nesoupeřej nebo nesoupeřej přímo. Vlastně soupeřej občas si můžou vyžrat nějaký poklad a samozřejmě jeden z nich vyhraje, ale ty interakce mezi nimi je relativně málo a vlastně dochází k tomu, že to dítě když uh, se mu nedaří, tak tolik neobvinuje rodiče, jakože v tom smyslu, že uh, hraje jako tvrdě proti tomu dítěti, ale obvinuje tu hru a má tendenci jako pokořit a to znamená zahrát znovu a zkusit si to znovu, znovu si to projít a, a tak dále a tak dále. No a ten princip té náhody tam vlastně je proto, aby to dítě, nebo tomu dítěti, tomu slabšímu hráči uh, pomohl. Jo, ono s dítětem si třeba nezahrajete dexterity hry, protože prostě ta jemná motorika tam chybí a, a vždycky je jako v nějaký hře, jako třeba ta kokočka, i když to mají taky děti rádi, ale prostě když hrajete opravdu s tím malým dítětem, tak ho porazíte. No a samozřejmě to nemluvím o dalších a dalších hrách, kde je potřeba trošku plánovat a tak dále a tak dále. A já jako rodič, jestli něco nemám rád, tak je to takový to já ti teďka trošku jako ulehčím tím, že budu hrát špatně, aby ty se smohl jako užít tu hru. To ten karak naštěstí jako mitiguje tím, že vlastně jednomu dává, druhý mu bere. Jo? Tam je samozřejmě důležité, aby ten dospělý z toho neměl úplně moc jako vždycky jako negativní zážitek, anebo naopak prostě se nestalo. A taky jsem to viděl, že během prvních třech kol přijde dráka a ta hra je v podstatě jako strašně těžko hratelná, protože se tam najednou vyroje ty nejtěžší monstra. Ale jako v průměru to funguje hezky. Jak jsme se bavili, je tam jistá nevyváženost. A mě třeba překvapilo, že Karák má hromadu rozšíření, ale vlastně žádný tady to neopravil nebo nevybalancoval. Někdy později potom dodatečně to asi ani nebyl záměr, to další rozšíření Karak Regent, který přišlo, tak právě přidalo do hry víc interakce mezi hráčema, to znamená vlastně jako by řeklo, vy už umíte ten základ nebo tomu dítěti a teď pojď se naučit ten další deskoherný prvek, to znamená trošku se s někým prostě jako porovat o to vítězství, trošku někomu jako zaškodit a tak, takže ona ta hra trošku dospívá s tím, jak dospívají ty děti, který hrajou, ale pořád to, co má na sobě logo Karak, nějakým způsobem říká, hele, to je fakt hra určená pro dospělí s dětma. No a když už vlastně jako nebylo kam růst v té jedničce, kdy už jako se řeklo OK, tady už je to prostě uzavřený, tak přišla dvojka, která nějakým způsobem zase přináší nějaký vstupní zážitek. Trošku nadneseně dvojka je považovaná jako za taková 4x strategie pro pro děti, jo, takový to, že něco proskoumáš, něco si vyrobíš uh, a tak dále a tak dále, nějaký jako tech, který je tam takový hrozně jednoduchý a zase ty děti to jako řekne, ten svět máš rád, teď si pojď zkusit nějaký jako jiný herní zážitek, trošku víc strategičtější a třeba jestli někdy v budoucnosti bude Karak Trojka, tak zase přitáhne ty otěže toho brandu tak, aby ty děti něco naučila. Zase nějaký nový styl. Jo, ale to už hodně předbíhám, ale jenom jsem chtěl říct, jaká je ta filozofie zatím. A opravdu je důležité, když jste dospělí, si uvědomit, jestli je to to, co chcete hrát. Jestli hledáte vstupní hru, je to úplně ideální. Jestli hrajete hru do vašeho jako dospělého kolektivu, tak se to nemusí vždycky nutně jako setkat s pochopením. Takže to je moje taková univerzální rada ke Karaku jedničce. Já bych ho pomalu opustil, protože jsem se víc chtěl bavit o té dvojce. No pojďme na tu dvojku. Ještě bys mohl zmínit jenom, pro kolik je hráčů Karak jednička a jak ne. dlouho to trvá? Myslím si, že je pro dva až pět hráčů, a trvá to tak hodinu a půl, no, záleží na tom. A ta hra vlastně počítá s tím, že vy máte nějaký dílky a když je všechny otočíte, tak se prostě musíte dostat k tomu drakovi, jo. A samozřejmě funguje tam nějaká pravděpodobnost, takže máte pytlíček plný žetonů, takže se k tomu drakovi dostanete v nějaký druhý třetí třetině hry třeba, jo. Druhý třetí třetině hry. Takže jako ta hodinka a půl u toho strávíte v těch třech, čtyřech hráčích úplně bez problémů. Když to hrajou dva lidi, tak je to samozřejmě rychlejší, přesně jak si říkal, tak tam se jako nabustíte docela jako hodně rychle, protože že jo, tam je ten systém toho, že si přibíráte to vybavení a, a, prostě najednou už tam běháte a už máte jako plus tři do útoku a tak. Což je tak mimochodem jeden jako z hezkých herních principů je, že vlastně si to dítě, zase mluvím o tom dítěti, musí uvědomit, že porazit draka znamená, že musí e, chvilku tu hru hrát a hledat to vybavení. Jo, že to vás jako nemůže udělat rovnou, protože přesně 15 na dvou koskách jako nehodíte. No, ale jako to základní ohraničení je hodina a půl pro pět hráčů. Hele, ještě než se vrhneme na tu dvojku, jak dlouho vznikal Karakinčka? Já znám akorát takový ten side příběh. Původně... Uh, to nabídli nebo s tou ideou přišli, abych se nebál říct, kamarádi z Rexher, který vlastně byli ve spojení s těma autorama. Ty autoři jsou oba dva brňáci, takže tam se to tak nějak jako potkalo. A jen tak mimochodem jsou to jako herní vývojáři, takže opravdu mají za sebou nějaké zkušenosti. A tak se to nějak jako dalo dohromady, jenže Alex hry vlastně jako nikdy neměli ambici vydávat uh, vlastní jako hry, tak oslovili nás a Alby vlastně jako tak nějak dlouhodobě mělo v plánu, že bude dělat vlastní hry, takže se to vlastně jako potkalo a po 150 tisíc kopií prodáno později uh, se z Karak jedničky stala opravdu extrémně úspěšná hra a opravdu jako vlajková loď i uh, Alby exportu a takže takovýhle byl jako ten, uh, ten uh, ten vývoj, nicméně ty autoři nad tou hrou drží hodně jako úzký patronát, oni vlastně celou vyvinou víceméně. Ale Alby vlastně v té tý fázi funguje jenom jako vydavatel, jo, my vlastně vydáváme produkt, který ty, ty autoři vymysleli. Jenom tady k tomu, já si myslím, že by bylo super, kdyby Alby začalo zavádět, nebo si vyrobilo, vytvořilo svoje testovací oddělení, tak jako to má třeba CG, samozřejmě mnohem menší, z nějakých kreativců, který by třeba jako věděli, co ještě, víš, jako když děláš film, tak máš nějaký, nějakýho dramaturga a ty, když děláš ten film, tak přijde člověk a řekne ti, nebo producenty a ty ti řeknou, hele, tohle by si měl trošku ještě pozměnit, tohle by jsme měli upravit, pojďme zkusit ještě tady ty návrhy a uvidíme, jak se to jako vyvine dál. A myslím si, že u Karaku Trojky by tohle mohlo, kdybyste měli nějaký takovýhle oddělení, takže by to mohlo hodně pomoct v tom, dostat se z takový tý pořád ještě jako rodinný hry, která od spousty hráčů je na ní zhlíženo lehce z patra. Nechci to říct nějak hnusně, ale tak nějak to prostě vnímám. A myslím si, že by se z Karaku mohl stát rodinný tak titul, který ale naopak umí oslovit úplně každýho. Že by dokázal oslovit i ty skuteční hráče, protože by tam platila taková ta věta, anglicky se to říká easy to learn, difficult to master. A jako lehce se to naučíš, ale má to hloubku, takže uh, proniknout do té hry už od tebe chce nějakou investici časovou. Tak tady padlo několik věcí, je důležité to dát jako na pravou míru, ať zamezíme šíření konspiračních teorií. Karak 3 není ve výrobě, ani hypoteticky zatím. Jako samozřejmě je to jedna z těch jako směrů, kam by se to dalo celý ještě posunout, ale uvádím jako na pravou míru, zatím se ještě o tom ani neuvažuje. Dobrý je taky zmínit ty autory, když jsme tady o nich mluvili, tak je to pan Petr Mikša a Roman Hladík, jestli nás náhodou poslouchají, tak je zdravím. A třetí věc, která je teda nutná říct, je, že Alby samozřejmě nějaký tým designérů má, hodně spolupracujeme a to asi není tajemství s herníma klubama, který nám vlastně pomáhají testovat hry, ale zrovna u Karaku, který trošku stojí stranou našich her, který jako vyvíjíme, tak vlastně přebíráme produkt, který už někdo vymyslel. Prostě ho nějak nadizajnoval, nějakým způsobem o něm rozhodnul a Samozřejmě tam nějaká jako naše intervence je, ale tady je hodně jako jasný designerský plán, nebo já bych řekl, ani ne plán, spíš jako idea, že ta hra nemusí nutně být úplně jako pro všechny, v tom smyslu, že by byla i pro ty hardkorový hráče, ale opravdu se soustředí na to hraní jako dospělého s dítětem. Aspoň teda ten první díl. Ten druhý díl samozřejmě už tam je nějaký posun a nějakým způsobem se to jako natáhlo k složitější hře. My se snažíme, nebo všichni se snaží, aby to byl úspěšný produkt, to vždycky. Ale prostě je tam nějaký jasný plán, jak to chtějí udělat e, autoři, a my ji vydáváme, protože se nám jako líbí. Jo. Ale, ale, jak říkám, je tam nějaký plán. Pojďme si říct něco o té dvojce. No, pojďme k tomu Karaku 2. Tady už se dostáváme na půdu hráčtější her. Ty si říkal, je to taková lehká 4X? S tím já úplně nesouhlasím, protože jedno x tam chybí, exterminate, ty nemůžeš být úplně vymazaný. To je pravda, to je pravda. Ale jinak souhlasím s tím, že oproti Karaku jedničce jsem se i já bavil a myslím si, že spousta těch rodinek bude překvapena, kam se to posunulo a zároveň si myslím, že tam jsou pořád nějaké chyby, které by třeba časem nějakým rozšířením mohly být Buď odstraněný, anebo opravený. Je Karak 2 pro mě vlastně jako. Cesta ku předu rozhodně, mně se tam strašně líbí, je tam nějaký, že zase loup, tak od toho musíš sebrat suroviny, postavit si to město, postavit si tam nějaký ty budovy, najmout kostky, což jsou vlastně jako bojovníci, je tam trošku ten, je to trošku odskočený, ten scale je najednou už nejenom na vaši hlavní postavu, ale ta postava už velí nějaký armádě, což mi tak jako příběhově jako sedí, tam ten příběh je vlastně, že oni vlastně vystoupí z toho hradu Karak a zjistí, že zlo je i na, na povrchu a rozhodnou se s tím něco dělat, bojují proti takzvanému Temnému generálovi. <laughs> a už se, už jsme se dostali do fáze hexu a hry z hexy mají lidi rádi a taky. <laughs> Hlavně uh, máme asymetrický hrdiny tentokrát. Oni už jako lehce asymetrický byli v jedničce, ale tady jsme opravdu fokus dál v tomhle. A plus to je, hrd... pravda. Každý to je pravda. Každá hrdina má takovou velkou svou specifickou kostku. A to se mi jako hodně líbilo. To je pravda a dokonce některý mají i kostky, jakože ten nemrtvej, nebo ten, co vyvolává nemrtvý, tak má jako dvě kostky, které reprezentují skeletony a podobně. A to mi taky přijde fajn, jo? To, to se mi na tom fakt líbí. Hele, takže pojďme si to znova teda představit. V tom Karaku 2, jak si říkal, už se dostáváte mimo ten hrad. V podstatě každý má nějakou svoji pevnost, kterou si budujete, nebo město, což je za mě jako vítaná změna, i když to v podstatě často znamená, že tím, že postavíš nějakou budovu, tak ti to umožní verbovat nějaký bojovníky, což jsou v podstatě jako kostky do souboje navíc, ale i taky to prostě příjemná změna si něco budovat, objevovat ten svět, který je tentokrát hexíkovej a nejsou tam jenom dílky, kde budeš bojovat, samozřejmě často tam jako ten souboj je, a ne z každého souboje něco vytěžíš. Jsou tam prostě souboje, tam se leveluje tentokrát, nebo ono se levelovalo i v jedničce, ale tady je to tak, že pokud porazíte potvoru na nižší nebo stejné úrovni, tak vás to nikam neposune. Jenom když porazíte nějakou potvoru, která je na vyšší úrovni než jste vy, a cílem je si co nejvíc vylepšit to město, ideálně. Naverbovat co nejvíc kostek a vydat se najít záporáka, což je tady ten černokněžník, nebo ten generál. A ten generál má svoje pretoriány. A vy musíte porazit pretoriány, abyste mohli porazit toho generála. A musíte to zvládnout na jeden souboj. Jakoby ten souboj může trvat víc hodů, ale na jeden souboj, protože vám postupně ty kostky umírají. Je něco, co bys k tomu dodal, takhle k tomu představení? Já si myslím, že jsi to schrnul hezky. Uh, myslím si, že tam je bo základní věc v Karaku 2 je jako poznat uh, jednak, jak jak se teda hra vyvíjí, kam se rozlehzají ty dílky, protože to je to jako docela důležitý. Máte ty dílky rozdělený na základní a pak pokročilý a vy chcete u těch pokročilých u těch dvojkových bejt, protože vlastně tam jsou vyšší zisky. Uh, chce to si chytře vymyslet, kde bude město, protože město je váš takový středobod, kam se pořád musíte vracet a verbovat armádu a je docela rozumný to umístit někde vedle nějakých surovin. No a pak vlastně od určitý chvíle jako sbíráte tu armádu a jakmile je objeven temný lord, tak je to pak vlastně taková já bych řekl přetahovaná, kdo jednak k němu dojde jako rychlec, taky se mi při některých hrách stalo, že vlastně je dobrý sledovat, kolik já mám akcí, jak rychle se můžu hejbát, jak se tam dostanu, protože některé postavy mají ty pohyby trošku jako lepší, některý, některý horší a tak dále tak dále, takže je opravdu jako důležitý se trošku zorientovat na té herní mapě, udělat nějakou strategii nebo nějaký plán a ten závěrečný souboj, jasně je to o kostkách, no, tak kostky tuhletu herní série já bych se nebál říct, provázej už od začátku, takže to není nic jako překvapivýho, no. Hele, tak tady pojďme si říct nějaké svoje dojmy z toho. Za mě určitě to zpracování, ta vizuální stránka, tak mi přišla fajn. Trošičku jsem se divil, že vlastně v základu jsou jenom stendička a aspoň pro ty hrdiny tam nebyly figurky, že to vlastně přišlo až s rozšířením, že máš pro, figurky, pro hrdiny figurky plastový. Uh, co mě trošičku zamrzelo, že ty dílky, přesně jak jsi říkal, jsou tam jedničkový a dvojkový, přičemž vlastně jako uh, teď jsem třeba hrál Heroes of Might and Magic 3 a tam máš dílky rozdělený na několik těch čísel, na několik úrovní a ty si dokážeš odvodit, když už jsi trošku vylepšený, kam můžeš jít a kam už to pro tebe nemá smysl. Tady vidíš, půjdu na dvojkový a buď to tam něco získám, anebo to prostě jenom proskoumám ale ve finále z toho nic moc nevytěží, ale možná najdu toho generála. Že to je takový, v tomhle jsem trošičku si říkal, že by to mohlo být rozdělený ještě třeba na trojkový dílky, jedničky, dvojky, trojky, přičemž jedničkový dílky tam by se spohyboval v úvodu, na dvojkových ta prostřední část, kde se snažíš trošku povylepšit a trojka, už jsem vylepšený, troufnu si jít na toho bose a cestou třeba dobrat ještě nějaký zkušenosti. Líbí se mi to verbování, kdy vy, když naverbujete bojovníky, tak to jsou kostky, Uh, jsou tady různý typy bojovníků, jsou tady nějaký klasický obyčejný, pak tam jsou ty kouzelníci a ještě nějaký třetí. Archeři, myslím, že no něco takového, teda archer, že vždycky. No, lukostřel... Ano, archer, Ano, budeme říkat lukostřelci, pryč s angličtinou. Tak. Takže tady ty tři typy jednotek můžete verbovat, přičemž každá má nějakou specifikaci a samozřejmě potřebujete na to odpovídající budovu. Uh, plus těch schopností těch hlavních postav. Tady třeba Albi udělalo bonusovou postavu, která je takový šaman, co jezdí na Dnesourovi a tahle ta postava byla označená jako nevybalancovaná a viděl jsem kolem toho mírnou kontroverzi, ale myslím si, že to tak není. Je to prostě jenom postava, která ona má dobrou schopnost, protože vy, když jdete do souboje a teď ono se to dělí, když jste třeba na čtvrtý úrovni, tak si taháte třeba dva dílky monster. Nebo tam třeba jsou dva dílky monster. Jedni, jeden je třeba jedničkový, jeden je trojkový a dohromady je to čtyřka. No a tady ten hrdina umí tu nižší úroveň automaticky zabít a bojovat jenom s tou silnější. A kvůli tomu e, se na forech objevilo, že je vlastně nevybalancovaná, že by to neměla být jako bonusová nebo promo postava. Ona to není promo postava, ona je v základu. E, ona byla totiž promo postava pro e, ten, nebo respektive takhle, e, ty myslíš toho šamana na tom Raptorovi, že jo? No, no, no. No, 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 tak to je v základu v Karaku to je normální jako postava a ona totiž pak přibyla jako bonusová do jedničky, protože, je protože vzniklo takový jako koros promo, jo, kdy vlastně aby nebyli lidi připravení od tady toho super charaktera, tak ještě jako spolu s předobjednávkou Karaku dvojky, tak vzniklo takový promo, který právě jako dávalo tu postavu toho, toho šamana do jedničky. Ale teďka jako zpátky k týho vlastnosti, já ho mám rád, mě se líbí, děti ho milujou, prostě no to chceš mít postavu, která je jezdit na Raptoru. Jako já být malý, tak to hraju pořád je to silná vlastnost, ale já bych řekl, že i ostatní mají jako zajímavé vlastnosti. No právě. Jedna postava se skvěle pohybuje, myslím tím, jako přeskakuje dílky, jedna má vlastně jako trvalé kostku navíc, o kterou nemůže přijít, jako ta super bonus. Sice jako toho nic moc jako neudělá, ale jako fakt to jako pomůže, to, je to super a tak dále, a tak dále. Takže jako já si myslím, že tam ta variabilita je Jo, jenom záleží o tom, jaký vlastně člověk jako chce uchopit. Já jsem se k tomuhle chtěl taky dostat. Mně taky přijde, že ty ostatní postavy právě jsou super a třeba permanentně kostka do souboje. To je bonus, který jako sakra ocení v téhle hře, která je jako hodně zaměřená na souboje. A jak se mluvil o té asymetrii, tak teda teďka už můžu prozradit, že se chystá vlastně Karak 2 Imperium, což je rozšíření a uh, Promokarta, která se dává před objednávkám. A teďka zase nikoho nenavádím, ale jenom říkám, ta postava je hrozně zajímavá v tom, že nemůže stavět města. <laughs> mm. A je to vlastně příběhově jeden z těch Prétoriánů, který, který ho temný lord nezlomil a on putuje po té uh, mapě a snaží se pomstít, buduje svatyně, v těch svatyních si může verbovat armádu a když postaví všechny ty svatyně, tak si vlastně jako může troufnout na uh, temnýho temného lorda a už se nemusí starat o ty prétoriány, o ty svý padlý druhy. A, gladiátor. No, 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 je to takový poutník, takový, jako, takový mních, jo. Vlastně a je to hrozně super, že je to fakt opravdu hodně asymetrický a ten Karak dvojka tady ty asymetrické postavy hodně jako umožňuje a já myslím, že, že se budou, že budou, že budou do budoucnosti zajímavé věci, zajímavý proma a tak dále a tak dále, určitě se to jako chystá. Jenom bych řekl, že teda od toho nečekejte úplně stoprocentní vyváženost. V tom smyslu, že ta hra je prostě, má být hlavně jako zábavná pro děti, zase, jo. Mají se tam dít nějaký efekty, děti z toho mají být nadšený, chtějí zkoušet různé postavy, chtějí jezdit na Raptorovi, je tam teďka v tom rozšíření bude postava, která má v obrovskou verlibu. zase verlibu. Velrybu, Ondro, velrybu, velká ryba. Já, nevůže, vel, já to to říct. Velrybu. Velrybu, tak, dobře. Ale to je úplně super, prostě, protože je takový spirituální zvíře a to je jako obří, prostě opravdu ta figurka je obří. Zrovna dneska jsem je viděl v kanceláři. Jasně, jo, je to, není to, je to prostě Ameritrash v tomhle tom trošku. No. Hele, hele, a je to velryba, anebo kosatka? Já myslím, že to první. to je škoda, protože kdyby to byla kosatka, tak to je ultimátně cool, protože o kosatkách se říká, že to je nejnebezpečnější dravec na planetě. Já nevím, jestli o tom víš. Taková malá odbočka, tak kosatky, krom toho, že se umí bavit, že každý ten kmen, ta skupina, má svůj vlastní dialekt a nepřijmou kosatku z jiné skupiny, tak oni jsou tak nebezpeční, že loví dokonce velký bílé žralky. No a je to hrozný predátor. Yeah, ale tady to je teda jako velryba. Mm, hezky. <laughs> a, děkuji, děkuji. A je to teda jako spíš spirituální vůdce, nebo mm. jako spirituální jako zvíře. Uh, jen tak mimochodem to je postava, která byla i v jedničce, která byla v rozšíření. Jo? Takže zase oni se trošku jako promíchali ty postavy. Hele, a co ty a to proskoumávání? Jestli tě můžu zastavit na chvilečku. Uh, nebyl jsi chvilkama trošku rozmrzelý z toho, že vlastně teď proskoumáváte ty dvojkový dílky, ty pokročilý, ale kolikrát se vlastně jako neposuneš, protože tam chodí nepřátelé na stejný úrovni jako ty a už jenom jako procházíš tím světem, a čekáš kdy najdeš toho záporáka? Jak jsem na začátku říkal, že budu fair, tak i řeknu, co nemám rád na Karaku dvojce A vlastně mě docela mrzí, že se tam zkomplikoval ten tah toho hrdiny. Zatímco v jedničce měl člověk čtyři akce a bylo jasný, že je může rozdělit akce. Tak tady máš vlastně jako dvě velké akce a pohyb jako bonusová akce k té jední velké akci. No musím říct, že i tak jako pokročili mu hráči, jako se cítím být já. Docela dlouho trvalo se na to adaptovat a nestrácet se v tom. A musím říct, že je to pak těžký vysvětlovat lidem, kteří jsou hodně jako nadrcený ty jedničky a přijdou a čekají ty si čtyři akce. Jen tak teda mimochodem mezi náma docela slušný problém bylo naučit českou deskoherní scénu kdysi, že máš hru, ve které když se pohybuješ jako v nějakém dungeonu, tak to není jako, že hodíš kostkou a pohneš se o tolik, kolik padlo ti na té kostce. Že opravdu máš akce, je to na tobě, jak se je rozdělíš. Jo? Hmm. A najednou zase musíš učit, že, že máš ty akce nějak jako spojený a že se vyplatí ty akce dělat nějakým pořadí, že jo? protože ty se vlastně chceš jako pohnout. Něco postavit nebo vylepšit. Sebrat suroviny, přesně tak. Jako nechceš vlastně zahrát tu velkou akci, aniž by se spohnul, protože pohnout je jako významná věc. Tý, že, jo, určitě. určitě. Jo? takže tohle to mě trošku jako, je, jako Beru to designové rozhodnutí, ale trošku mi to pletlo šišku, takže hodně jsem si s tím jako musel hrát a později. Pak je tam postava, která opravdu skáče a najednou jsem si říkal, ty jo, uh, uh, kam může, kam nemůže a tak dále, a tak dále. No. Hele, já bych pochválil souboje, který mi přijdou hrozně fajn, že ty si nemůžeš naverbovat ty jednotky, takže můžeš chodit s hromadou kostek a vlastně tě to nefrustruje. Ty, když dostaneš zranění, tak to jde do těch tvých bojovníků a ty to jako vykryjou, sice přijdeš o ty kostky, ale s tou svojí postavou a s tou její armádou můžeš pokračovat dál. Měl jsem tady lepší pocit z toho, že nejsem už ten jeden hrdina v tom podzemí, ale že opravdu jsem ten hrdina, co má ten hrad, co se rozrůstá, co má tu svoji armádu a prostě jde a dobývá si tu zemi a jde si proklestit cestu k tomu svýmu záporákovi z čeho už jsem nebyl tak nadšený, tak je ten záporák samotný, ten generál, který má ty pretoriany. Protože vy nejdřív musíte porazit ty pretoriány a teď se může stát, že vy hodíte, nevýde vám hod, některý postavy umí přehazovat, ta, a hodíte ten hod, porazíte ty pretoriany a přijde někdo další po vás, vám se to třeba nepovede už se dostat dál, Přijde někdo další, vy jste mu pokusili pretoriány, on dodělá ten zbytek a porazí bose a vyhraje. Takže vlastně to vaše snažení přijde trošičku vniveč a tím, že tady je jenom jeden ten záporák, tak je ta hra potom po každý vlastně stejná. A já jsem doteďka vlastně nepochopil to, proč v té krabici nejsou třeba ještě dva další, který by nějak modifikovali pravidla ty hry a ty by se musel přizpůsobit a hrát to jinak. No na tohle asi nedokážu odpovědět, protože jsem tu hru nedizajnoval, Uh, jako máš pravdu, a souhlasím s tebou, že možná nějaké, nějaká variabilita ve finálních bosích, jako známe z nějakých jiných her, uh, by tomu přidala určitě šťávu, že možná by bylo zajímavé, že prostě by přišel uh, jiný boss, který by měl zrovna jinou vlastnost, nebo musel s ně použít jinou kombinaci věcí. Bohužel u tady těch her, který se tváří trošku jakože kooperativně, v tom smyslu, zase se tolik jako neboucháme mezi sebou, máme tam jeden společný úkol, jsme všichni kladní hrdinové, tak vlastně musíš porazit toho finálního bossa, vítězem se stává jenom jeden. Je tam teda takový to, že sbíráš ty, tady jsou to kameny duše nebo něco takového, hmm. to znamená ty vítězný body, nudně neznamená, že když porazíš závěrečního bose, tak si vyhrál, protože Samozřejmě je to za nějakou jako přidanou hodnotu, co se týče vítězných bodů, ale můžeš ty vítězný body nazbírat i jinde, což si samozřejmě jako dospělí pohlídaj. Jo. Tady je to zase ten prvek spíš pro ty děti, aby se jako uvědomili, aby dokázali trošku jako plánovat, aby si řekli, aha, já mám teďka tolik a tolik, mně se víc vyplatí to zkusit, nebo naopak chvilku budu jakože taktizovat. Já si pořád myslím, že v tom karaku, a jak vidíš se tak ve dvojce, je hrozně nutný, aby ten dospělej to trošku s tím dítětem opravdu hrál jako takový průvodce. Víc to směřoval takovou tu edukativní cestou, jako hele, podívej se, tady jsem ti přinesl prostě deskovku, kterou spolu můžeme hrát, můžeme ji hrát několikrát, mě to docela baví, tebe to evidentně baví taky. Zkoušej si různé strategie, zkoušej si různé postavy, trošku se něco nauč. Setkal jsem se s tím, že i rodiče říkají, zahraj to chytře, jako zahraj to chytře. Hmm. Neřeknou jak, ale jako upozorněj tě na to, že uh, si mohl třeba případně udělat něco jinak. Jasný, to je, to je docela hezký takový jedno upozornění. Uh, no, no, no. Takže to k tomu hodně patří. No a potom zase, pro mě se to teda těžko hodnotí z pozice hráče, který má hodně nahráno, protože uh, vlastně nemám takový ten insight té rodiny, která opravdu hraje málo, přinese si takovouhle hru a pro všechny je to vlastně výzva, jak pro ty dospělé, tak pro ty děti. A to potom vlastně úplně jiný zážitek. Ale zase zpátky máš pravdu, ten boss tam taky cítím určitý slabý místo celého toho konceptu. Rozšíření to zatím neřeší. To rozšíření teďka přinese trošku víc variabilitu do těch dílků, přinese nové dílky. To je super. Uh, takže, takže jedno to, co jsi, to, co jsi říkal který na sobě budou mít nějaký jako předefinovaný potvory, který je nutný porazit a něco za to získáte. Potom přinese nový nepřátelé, dva, ducha a nějakýho čaroděje, který ovládá čas, který přináší vlastně Takovou jako vtipnou věc, že když ho porazíte, tak se přidá k vám, získáte jeho kostku a je takové jako dobrý a zlé, že ta kostka má už něco přidat, ale zároveň se tam může stát nějaká zrada a ten čaroděj zase přejde k jinému hráči a jako bude kolovat kolem stolu. Takže zase nějaký trošku balanční mechanismus a přináší nový herní mod, kdy vlastně hráč se jeden stává jako imperátorem, proto se to jmenuje Imperium, a má z toho výhody, ale všichni budou. Tu chvíli jako po krku. Hmm. Takže tam trošku jako větší interakce mezi hráčem a ty hráčové se opravdu musí snažit hrát proti tomu, jako uh, proti tomu imperátoru. Takže jeden proti všem, to je zajímavý. To bych teda u Karaku nečekal, myslím si, hlavně teda, že. Ale to... Nekončí, to, nekončí, to, nekončí to tím, že by ho zabili, to ne. Hmm. Pouze jako ho odeberou od něho tu výhodu a zase ji přebere někdo jiný, ale zase zároveň je to prostě nějaká možnost, jak to trošku jako vybalancovat. A zase se dostáváme k tomu, že ten základ je méně interaktivní a to rozšíření přináší nějakou interakci mezi, mezi hráčema a prostě, až si ty děti zvyknou na to, že ta hra se nějak hraje, tak se vlastně posunou k tomu, že si začnou trošku škodit mezi jako rodiny mezi sebou. No. No tak to zní dobře. Uh, samozřejmě pořád bych uvítal, kdyby těch bosů bylo víc a kdyby si třeba mohl být nějaký nekromant, který by tam vyvolával na mapě různé uh, nějaký rituály a tam by potom chodili nemrtví, ale jakákoliv uh, takováhle změna, my si myslím, že doladí ten základ a že to donutí ostatní hráče se k tomu vracet k té hře. Je to tak, je to tak, tak jak říkám a nebudu to jako zastírat, Karak je hodně oblíbený, má to hodně rodin, uh, já si myslím, že se na tu dvojku čekalo v tom smyslu, že ta jednička už byla hodně ohraná hmm. u hodně lidí, takže si prostě řekli, hele, zase je to strašně jednoduché to dítě dostat k něčemu, co zná, Teď my to vlastně známe i jako hráči, občas prostě... Slyšíš hodně na ten brand, někdo, když ti někdo řekne, pojď, jdem si zahrát další hru ze světa Call of tuluhu, tak ty řekneš, no jasně, nebo ze Star Wars, jo? víš, jakože hmm. tě na to víc lákají, než se než se učit něco nového. takže v tomhle tom uh, si myslím, že funguje i to rozšíření. Já myslím, že už jsme asi jako vyčerpali, co jsme chtěli říct. Co myslíš? No, ještě jestli nemáš nějaký pikošky z toho vývoje, té dvojky. Moc ne, moc ne. Spíš mám takový zážitky, když to jako vysvětluju na SNU, respektive jedničku jsem vysvětloval hodně na SNU, jak na to lidi reagují a tak. A musím říct, že vlastně se ani nedivím, že si to tam lidi, jako hodně lidí koupilo, protože když se tak jako sám brouzdám SNM, tak opravdu najít hru za přijatelnou cenu s přijatelným množství věcí a zvlášť, seš jako otec od rodiny, tak jsem si říkal, Hej, to vlastně a nezaujatě na to, že jsem s Alby, jsem si říkal, to je docela dobrý díl, nabízí to docela hodně obsahu, myslím teďka ta jednička a vlastně i ta dvojka, je to poměrně těžká krabice a je to prostě, je to solidní hra, jo. Není to samozřejmě nic extra, ale je to solidní. Souhlasím s tebou, že jako rodinu hru budeš těžko hledat něco lepšího, ale zároveň třeba jako taky se nedá říct, že by takovýhle hry nebyly a já se opět vrátím k tomu, Legend of Drist, což je hra ze světa D&D a je to teda čistě kooperačka, tak že mi přijde, že to se karakter trošičku inspiroval, ale že Legend of Drist, který u nás asi nikdy nevíde, protože to je hra od Hasbro a pro Hasbro jsme malý trh, takže ve spoustě ohledech je lepší. Ale to může být, to já vlastně jako neříkám, jo? Tady je asi taky nutný říct, že prostě jak je to česká hra od českých autorů, tak je prostě proto český prostředí jako mnohem více jednodušší příjmout. přijmout, jo. Uh, navíc ty autoři sami někde v nějakém rozhovoru říkali, že opravdu se D&Dčkem inspirovali, myslím tím úplně tím klasickým mm. D&Dčkem a že vlastně ta původní idea byla přinést ten zážitek dětem a tak to vlastně celý vzniklo. A myslím si, myslím si, že je to opravdu přiznaná já bych řekl, inspirace a o nic míň, o nic víc ta hra neumí. To znamená, opravdu umí zabavit děti, umí je přivést k deskohraní a zbytek už je na vás jako na rodičích, co s tím uděláte, nebo jak to využijete. A není úplně nikdy zakázaný, že nemůžete potom skočit na, jak si říká, Legend of Drist? Přesně tak, Jo, Já si myslím, že důležité je, aby děti hrály, aby je to bavilo a pokud karaké a bude stupní hrát, tak si myslím, že svůj účel splní na tom deskoherním světě. Ale určitě se s tím nedá šlápnout vedle. Jako, kdybych byl dítě a dostal bych tohle k narozeninám, nebo bych to našel pod stromečkem a měl bych k tomu ještě ty plastové figurky a třeba se svým rodičem bych je namaloval, tak si myslím, že budu nadšený. Je to tak? Tak doufám, že se vám tady ten mikrobonus o Karaku líbil. My jsme si o tom chtěli popovídat už dlouho a teďka jsme se k tomu dostali, protože se chystá to rozšíření, tak jsem rád, že to tady se mnou David odpovídal. Díky moc. No, snad se ti nelíbí, že jsem řekl nějaké nějaký kousavý otázky, teda snad to nejsi nějaký špatný. Nejsem, nejsem a myslím, že je to správně, myslím, že ta mince má vždycky dvě strany a je fajn říct jako všechno, takže já ti díky za kousavý otázky a budu určitě rád i za kousavý otázky, pokud je dáte vy posluchači na našich sociálních sítích, na Instagramu, Facebooku, všude, kde nás sledujete a třeba i na Hero Hero, kam bych vás teďka chtěl pozvat. My se totiž kromě tady těch veřejných dílů snažíme jednou za dva týdny vydat i nějaký neveřejný bonus a kluci si teďka chystají srovnání her jako je Wingspan a teď mi pomož. Dragonspan? Na kří... No, ono se to jmenuje na křídlech, draku. na křídlech a na křídlech draku. Je to tak, takže pokud by vás tady to srovnání zajímalo, tak nás můžete za cenu jednoho pražského kafe měsíčně podpořit a tady ten bonus si pustit kdykoliv budete chtít, respektive až vyjde. Takže tímhle bych vás chtěl pozvat, já vám moc děkuju a mějte se fajn. Ahoj! Ahoj!